Tak, zdravím vás lidi u dalšího videjka ze Simpsons Tape It Out. A jsme tu pořád u druhé části eventu. A to v wrestling eventu. Tak, já si tady akorát kouknu. Mám tady nějakou denní výzvu, takže, no, takhle, mám tady tři denní výzvy minimálně za sebou. Takže zkusím to zprovoznit. Jo, Freeland Token, OK, děkuju. To bylo asi z té první části toho eventu. Každopádně tu druhou část eventu jsem trošku zlehka rozehrál, jak vidíte. Se tady sbírají židličky momentálně. No, zlehka, ano, jak vidíte, opravdu zlehka to je rozehrané. Takže tady tyhle všechny postavičky zase zpátky naklikám. Tak, někdo se mě ptal v minulých komentářích, jak to dělám, že mi jakoby takhle se sklidí více penízků. A to je díky této budově, já ji každopádně nemám vylepšenou, protože mám proto svůj důvod. Mám ji pouze na 7. levelu, další vylepšení je za 500 tisíc, i když na to mám, tak to nevylepšuju, protože si myslím, že jednu dobu tam byl takový bug a nešli pak naklikávat postavy, takže myslím, že to bylo způsobeno tímhle, proto ji nemám vylepšenou. Tuhle tu budovu každopádně dostanete od nějakého levelu, nevím už kterého bych kecal. A pak tady je další věc, která dokáže takhle kompletně sklidit penízky a já koukám, že nemám ani ten zapnutý spekulider, takže to napravíme. A než to napravíme, tak si tady jdem postavit tu premiovou postavu, co tam teďkom je. A to je tato Springfield Episcopical Church, takže nějaký kostelíček s touhletou hezkou paníčkou. Takže kouknem na ní. Jak se vůbec jmenuje? Co to je za buchtu? Rumblenia. Rumblenia. OK. Tam má pracky jako Arnold skoro. Ale vyvažuje tu něhu. Vyvažuje ten závoj a ty svatební šaty a ty podvazky. Takže Rumblenia. OK. Dobře, nebudeš se teď mít, holka, ale půjdeš mi tady questit. Půjdeš mi tady questit, protože ty to máš za osu. Tak a teď k té druhé věci. Pak tady je tato věcička, která vám sklidí ty penízky kompletně, ale nesklidí jakoby penízky za úkoly. Takže tady ti zombíci budou pořád zombíkama. A to je Skyfinger Monument. Nevím, jestli to bylo v součástí nějakého tehda questu, eventu, po případě zadonuty. To vám bohužel neřeknu, co to tady je. To byl jenom takový tenhle ten splňovací chlí, OK, 10, boom, 6, vyberem to všechno. Comic guy je momentálně trošku jako zombíček, takže ho vememe a opět uděláme tenhle ten úkol. A já bych se šel podívat, jo, ten XP Collider jsem si chtěl zapnout. Tak, kde mám ten XP Collider? Počkej, proč to mám takhle přiblížené zase, nebo to nemám přiblížené? Na to asi blbě vidím. Takže XP Collider mám někde na vrchu, kde je? Tady ho máme, takže ho zapneme zase za 25, i když je pravda, že teď jsem to trošku flákal, takže se to moc nevyplatilo. A tady mám ještě svůj původní Krustyland, který jsem si představil do této formy. No a dnes se teda kouknu, počkej, jak nejrychleji se odsaď dostanu. Já tady mám někde ten teleport, tady je, takže se portnem na Alfu. A z Alfy si tady ještě vyberem tohleto. Takže ponorka nic nepřivezla, jinak ponorka přiváží ty na tom moři. Takové tyhle ty, nevím, to je to Pierre se to jmenuje, prostě tohle to molo, no. Tyhle ty kousky, když máte prostě max, které jakoby, co vám ta hra dovoluje, tak tohle vám to ještě jakoby může navýšit i přes ten max. Tak a my jdeme tady, teleportneme se pěkně, tady důle. A tady důle klikneme na ten Skyfinger Monument a ten nám to jakoby automaticky sklidí komplet celou mapu. Všechny jakoby penízky, všechny XPčka z toho, ale jak říkám, nesklízí to jakoby úkoly. Takže teď si trošku přičtu donutu zase. Šup.
No každopádně tohle video vydám kompletně, až bude začínat třetí část eventu, protože jako 3 minuty na YouTube se mi moc nechce uploadovat, takže to vydám jakoby komplet i s tím dalším partem eventu. Tenhle ten part eventu každopádně končí 26. A další part teda začne zase taky 26. a končí 5.5. Teda 5.5. a ještě tam bude další jakoby část eventu, takže tenhle event bude mít taky 4 části. No, tady jsem na začátku, tady mám ještě outfit, takže to je jenom pouze to je to obleček pro dědu Simpsona. Ale nevadí, aspoň něco, že jo. Tak, tady nic nového není, že jo, samozřejmě, a tady taky nic. Takže jak jsme na tom? Už to je všechno sklizené? Ty penízky? Jo, vypadá to, že jo. Tak jo, takže hned za chvíličku, tady máme 3. část eventu. Tak, jak jsem slíbil, tak jsem tady. A samozřejmě začala další část eventu, no bo začala. No, začala, můžeme to tak říct. Tak počkám, než mi to tady trošku se ustálí a půjdeme se hned podívat na nabídku. A nedá potřebujeme na denní výzvu za donuty, takže na 4 hodky se půjde proběhnout. Takže co se týče té druhé části eventu, tu jsem dokončil, byl tam jakoby kostým pro dědulu. A v 3. části eventu vlastně se zase sbírají další věci, klasika, teďkom fandící rukavičky. Tady hned odklikáme. Tak zase nějakých pár rukaviček navíc. Jak vidíte, úkoly s těma vedlejšíma novýma postavama neplním, protože první je třeba dodělat hlavní část eventu, že jo, hlavní dějovou linku. Takže tady naklikáme a každopádně objevil se mi tady i Gil. Ten se objevuje skoro každý větší event se svou nabídkou. A Gil přišel s nabídkou, kvalitní úplně nemůžu říct, měl už v nabídce lepší věci. Ale máme tady Beefy Bee Shop and his Beefy Barbershop. Takže prostě nějaký AKA kněz Beefy a Beefyho Barbershop. Takže jeho jakoby holičství, když to takhle řeknu. Haircuts from 9.5 wrestling after 6 and most weekend. A každý víkend je dobře, takže šup s tebou tady. Oh, Gil gonna looking good. Nemáš záč, Gile. Já vím, že to máš těžké. Tak a je tady The Beefy Bee Shop. Takže nám tady chybí už jenom 1, 2, 3 postavy. Pravděpodobně 3 postavy. S tím, že tady ten Beefy Bee Shop taky maká za 8. Dobře. Ale v této části eventu je vlastně postava a ta je tato. Takže v té poslední části eventu budou vlastně 2 postavy. Jo. 2 postavy, takže tady odklikám akorát v rychlosti dědulu. Mou, to je na eventu, takže nic. Takže takhle nám začala druhá část eventu, ještě se můžeme podívat teda na ty ceny, co tam všechno je. Jo, fasáda na radnici, Freeland token, dekorace, ring, autíčko a tady tenhle ten zabíjáček. Tak, co tenhle ten? Aha, tak ten už nemá žádné úkoly, nebo respektive není jako v rámci toho eventu. Tak jo, tak ho pošlem plní něco a uvidíme, no. No, takže předpokládám, že tuhle tu 3. část eventu taky dodělám, ale nevím, pořád nejsem jak s ním spokojený, jo. Jako ten wrestling, dobře, ještě to tady nebylo, ale úplně nic nového, no.
No, ale jo, tak aspoň pár těch postav, no. Oproti těm předchozím eventům, jakoby, tak pořád je to lepší, no. Pak bude zase tak nějaký mikroevent. Tenhle ten každopádně končí 13., takže tu čtvrtou část to budu mít taky, ale myslel jsem, že ty boje budou propracovanější a ne, že to zase nebude o... Třeba se mi líbil halloweenský event tehda z roku 2017, 2018, teď si přesně nepamatuju. A tam člověk musel třeba červy, jo, ničit. Prostě měl tři postavy a musel tam zabíjet jakoby červy, no. A nebo pak ještě ten Heroes Event. Dvojka a jednička byly super taky, že tam prostě člověk musel používat nějaké, no, nějaké přemýšlení. Nevím, jestli to pro někoho bylo otravné, ale jakoby to, tyhle ty úkolové eventy jsou furt, že jo. Takže kdyby tam dali něco novějšího nebo trošku to obměnili, tak by to nebylo vůbec špatné. Musím říct, že posledních pár, já nevím, no, na minulé, respektive když to stáhnu na minulý rok, tak to byly taky samé klikací úkolové eventy, jo. Takže tak, no, takže my se uvidíme u poslední části eventu, možná u až posledního zhodnocení eventu a já se s vámi teda loučím a uvidíme se zase příště. Ahoj.